tady. Jo, tam. Tak. To ne sám a život kolem si dole má, kolo mě slyše smím, tam srdce všem je spokojeně zahluší. Z písniček známý, že jistě vytluší. Kamarádi, já vás vítám na našem ohni a přeju, že jsme si tak 3 minuty ticha pomínku na kamarády, kteří už mezi námi nejsou. Děkuju. Tak kamarádi, kdybyste viděli, tak trošku program, každá kapela by měla hrát tak 5 písniček a já vás budu potom vyvolávat, jak je mám napsaný. Možná, že někoho zapomenu, ale tak mi to promiňte, je tady vás tady moc a tolik jsem vás ani nečekal. No, takže budu vyvolávat po 5 písničkách a pokud se uvidíte. No. Jsem
Je pravda. Zase ono nevím, kdo to důležitý je někdo to udělá, důležitý je, kdo to bude tím. Ale po mně stačí o tři drinky. Jsem ti utekl, víš?